Velký soubor baletu divadla Josefa Kajetána Tyla mívá během roku minimum samostatných premiér. A tak to vždy bývá událost, která je očekávaná s velkým napětím. Tentokrát je na programu Sněhurka, pohádkově laděný balet českého autora Zbyňka Vostřáka. Přestože se balet snaží vyjádřit vždy určitý děj, jeho průběh je vytvářen hudební části díla. A tak jsme se nejprve chtěli dozvědět něco víc o hudbě ke Sněhurce. Pana dirigenta Františka Drse nemusíme představovat, viděli jsme ho v Kouzelné flétně. Tentokrát ale jsme na představení Sněhurky a tak se ho zeptáme na hudbu k této Sněhurce, jak se vám hraje. No tak pochopitelně při posledním rozhovoru, kdy jsme hovořili o mistrovském díle Wolfganga Amadea Mozarta, tak nemůžeme tato dvě díla srovnávat hudebně. Zbyněk Vostřák psal balet Sněhurka v době, kdy byly velice poplatné ruské a sovětské vzory skladatelské, kdy v podstatě ruská kompoziční škola vládla celému světovému baletu. A štěstí, že si Zbyněk Vostřák vybral jako vzor Sergeje Prokofieva. Nakonec každý posluchač, každý divák uslyší, že Prokofiev byl tak silným vzorem, že v této muzice slyšíme přímo nápěvky prokofievské melodiky i instrumentace. Balet psal 3 roky, tuším, že to bylo někde okolo roku 1956. Byl to druhý balet po baletu Viktorka a v naší inscenaci přistoupil pan choreograf a režisér k tomuto dílu po konzultacích s autorem, který v nedávné době teprve zemřel, a vybral určitá hudební čísla, která se řadil poněkud libovolným způsobem dle vlastního interpretačního názoru na věc, což si myslím, že v tomto případě je dobře, protože se mu podařilo odstranit tu číslovost baletu, která v 50. letech byla dominantní. Instrumentace je vtipná a já mám pocit, že se všichni, pokud mohu hovořit i za členy orchestru, že se u toho docela vydovádíme, protože ta instrumentace má skutečně vtip, prokazuje talent, i když, jak říkám, je to poplatné té době, v které byla Sněhurka psána. Takže nějaké velké hodnoty v této hudbě hledat nemůžeme. Ale nicméně pro balet je to muzika, která má rytmus, kde jasná motivická práce vede tanečníky k přehlednosti tohoto díla a tím pádem si myslím, že má i svoji platnost, co to dílo uvádět. Hostinský režíruje a zároveň je choreografem baletu Sněhurka 7 trpaslíků. A já bych se vás chtěl zeptat, vy jste dělal úpravy oproti původnímu záměru autora? Zbyňka Vostřáka, ano. Skladatel dílo vytvořil v 50. letech a pochopitelně ta doba byla poplatná jaksi konzervativnímu chápání baletu. V té době se komponovaly většinou balety jaksi takzvaně číslové, to znamená, že byla uzavřená čísla. A mojí snahou bylo vytvořit, ne jít proti autorovi,
proti duchu jeho díla, ale naopak adaptovat jeho dílo dnešnímu baletnímu divákovi. To znamená uvést toto dílo do určité dramatické kontinuity, nepřerušované oddělenými čísly, ale dramaticky. Viděl jsem při zkoušce, že to je vlastně jednolité představení. No, měla by to mít plynulý děj, nepřerušovaný jaksi pauzami, ale měla by to mít jaksi plynulý dramatický tok. Zároveň jsem při zkoušce viděl nádhernou scénu. To je vaše nějaká vize nebo... Ne moje vize, to je vize Honzy Duška, který mě dělal scenografii, a jak jste viděl, tak velice zdařilé. Kostýmy dělala Jana Zbořilová, rovněž zdařile. Oba se vzájemně výborně doplňovali, což je na té scéně vidět. Vy jste Sněhurku inscenoval už vícekrát? Já jsem Sněhurku poprvé inscenoval před 2-3 lety v Libereckém státním divadle. Ve stejném pojetí? Ne, jiném pojetí. Abych řekl pravdu, tak jsem přijel do Plzně a byl jsem trošku ekologicky zděšen jako místním klimatem a zrovna jsem chytil takový nějaký smog a tak nás napadlo spolu s výtvarníky, že prostě pojednáme, maličko posuneme smysl toho díla, ne nějak násilně, pochopitelně, nějaký imputace myšlenkový, ale že tomu dáme trošku maličko takový posun, jako bych ekologický. Takže královna v našem pojetí je silná kuřačka, divná narkomanka, která znečišťuje ve své proměně ježibaby, znečišťuje les bajgly, znečišťuje les s plechovkami. A trpaslíci jsou dobří duchové toho lesa, jsou to klauni, nejsou to trpaslíci v tom klasickém slova smyslu, ale jsou to klauni, kteří hájí jaksi čistotu lesa. A ten, řekl bych, ten étos toho díla spatřili v tom, že Sněhurka u těch klaunů lesních, tedy trpaslíků, v podstatě pozná jaksi správný rozměr člověka. V té licenci té pohádky samozřejmě, pač je to pohádka. Stává to stále baletní pohádka. Je to baletní pohádka, ale měl by být jaksi to baletní pohádka i pro dospělejší nebo pro dospělé. Sněhurka a sedm trpaslíků je půvabná baletní pohádka. A připomeňme, že ji choreograficky i režijně nastudoval František Pokorný za asistence Jiřího Žaluda, který je zároveň představitelem krále v tomto baletu. Zlou královnu bravurně tančí Alena Kohoutová. V roli Sněhurky alternují Ludmila Ajsová a Petra Tolašová. Jejich partnera, Stepilého prince, stvárňuje Petr Čejka. Z ostatních rolí je výrazný také Petr Stopka, který své umění předvádí dokonce ve dvou rolích. Sněhurku a sedm trpaslíků uvádí Velké divadlo Josefa Kajetána Tyla v Plzni.